Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Rád bych vám představil v tuto chvíli karty, které jsem v průběhu let vytvořil. Padlí andělé, andělé hvězdného Avalonu, hvězdné poselství, tarot pana Rohlíčka a jak nahoře, tak dole. Všechny tyto karty reprezentují moje životní zkušenosti, moji vnitřní moudrost, moje napojení. A pokud sledujete tento YouTube kanál už nějaký čas, tak víte, jakým způsobem se s kartami dá pracovat. A možná vás některé z nich oslovili natolik, že byste si je rádi objednali. V popisku videa naleznete odkaz na The Game Crafter, což je e-shop amerického online obchodu, ve kterém si tyto karty všechny můžete objednat. A nebo pokud neumíte anglicky, můžete navštívit mé webové stránky rajneeshpranapati.net a tam v e-shopu karty objednat přeze mě. Stejně jako karty, tak i hadry a merch na Redbubble pomáhají v tom, že penízky používám k tomu, abych mohl tvořit tento YouTube kanál s větší lehkostí. Zakoupením jednotlivé věci tak podpoříte chod tohoto YouTube kanálu. Redbubble, to je platforma, kde si třeba můžete pro sebe pořídit legíny,
můžete si pořídit tričko všechny barvy života. A stejně jako legíny Konoziel, tak si můžete koupit i trička jako třeba Gazon Chojan Sakiel nebo sportovní tílka všechny barvy života. Záleží na tom, co byste si přáli do svého šatníku. A já budu moc rád, když něco z toho vás osloví a uděláte si třeba někdy malou radost. Milé měsíční váhy nebo váhy podle ascendentu či podle sluníčka, já vás tady vítám. A už se tady míchám špalíčky a vrhneme se na vaše siderické měsíční čtení. Tak odkud vezmeme ty špalíčky? Špalíčky, respektive rok se špalíčky, je také název online semináře, který jsem stvořil a který je přístupný v tuto chvíli na mém webu. Můžete do něj vstoupit, pokud byste měli zájem třeba rok na sobě, vidíte, otočil se nám jeden špalíček, rok na sobě pracovat intenzivně, tak na to mrkněte, třeba vás to osloví. Tak, já už si vezmu karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se, co tu pro vás je. Úzkost. No, ono se nám to rozkryje. V jaké souvislosti? Sudičky. Schody do nebe. Tahle karta doposud ještě nikomu pro tento měsíc nepadla. Teď vám. Vyšší moc. Taky nepadla ještě pro tento měsíc nikomu. Mapa. Útes. Obrana. Volba. Jezero. A vina. Je velmi zajímavé, že naopak vina je z nejčastějších karet, která se ocitá v této pozici. To znamená, hodně lidí bude zpracovávat pocit viny v měsíci březnu jakýmkoliv možným způsobem. Jakým to bude u vás, k tomu se určitě dostaneme. Když se podíváme ale na vstupní kartu, máte tady sudičky, u kterých já jsem se tak uchychtnul, protože mně přijde, že i docela dost v měsíci březnu bude obecně působit osud a zdá se, že takové to silné osudové působení teď od vás trošičku odchází, že jde trošičku do minulosti. Nicméně je tady vidět, že i různá spojení různého druhu plynou do minulosti. Možná proto tady máme osamělou hvězdu a schody do nebe. Je tady gorilí princezna, která si tak pohrává s nějakou pomyslnou kuželkou. A je to jakýsi, symbol toho, že když se nám daří a jsme osamocení, tak se dokážeme nějakými věcmi zabavit a zahnat tím tak naši samotu, kterou pak nevnímáme, ale která nás nějakým způsobem stále ovlivňuje. Schody do nebe také představují i odchod někoho milovaného z našeho života. Může to být i nějaké to spojení, o kterém jsem tady hovořil, přičemž schody do nebe v lidech často mohou vyvolat pocity strachu, co když si ten člověk něco udělá, ku příkladu.
Takže i tímto zrakem se budete dívat na lidi okolo sebe a je vidět, že taky budete respektovat vyšší moc. Zdá se, že to, co se tady děje na úrovni nějakých vztahů, tak je, řekněme, víceméně nějaká kolektivní záležitost, že tam nehraje roli nějaký jeden osud a je potřeba, máme tady zrno a pleva, pročistit svoje vlastní pole, abychom my nepřikládali nějakou tíhu druhým lidem tím, že nemáme ty věci hotové nebo zpracované. Celé to je zahalené mraky pochybností, co znamená, že to se vám moc líbit nebude, ale je to jako kdyby vám celý měsíc seděl ten mrak nad hlavou a vlastně vy jste pořád pochybovali o všem, co vidíte, slyšíte, o světě, o lidech, o situacích, ale ty mraky pochybností, abych vám dal nějakou naději, tak ty mraky pochybností tam jsou z nějakého důvodu, protože tady máme tu kartu vyšší moci. Ta karta se jmenuje útes a vlastně ten útes drží člověka na kraji toho útesu, blízko nějakých možných nebezpečí a je tu i něco, co vlastně člověka láká a co ho táhne, ale vlastně ty mraky pochybností ho zastavují na samotném okraji. Přičemž my vůbec nevíme, co to je za ty stvoření, které se tady noří z hloubi nějakého mořského příkopu. Jsou to nějaké svůdné věci, svůdná krása, něco, co mě hodně láká, ale vlastně Bůh ví, jakou to má kvalitu, Bůh ví, co to po mně chce. A ty mraky pochybností, které mám, mě vlastně chrání. Vlastně mě chrání. To, co mraky pochybností samozřejmě podpoří, je jakási zdánlivá stabilita vaší situace, co znamená, že úplně to stabilní není. Zdá se, že taky za sebou trošku zanecháváte nejúrodnější období, máme tady poušť a mapu, podle které jste šli a teď vás někam dovedla a vy si říkáte, tyjo, tak tomu nerozumím, šel jsem podle mapy, jak jsem nejlíp mohl a skončil jsem tady. No tak to mi teda vysvětli. A vlastně je tady pocit oběti, že jsem se stal obětí svých vlastních nějakých myšlenek, svých nějakých vlastních chimér, ale je to jenom pocit, jsou to ty mraky pochybností. Nemá to nic společného se skutečností. A navíc tady působí duchové minulosti, což tady vnímám v této kartě. Raz, dva, tři duchové minulosti, kteří mi zasahují do mých záležitostí a svými úhly pohledu. Takže já potom, když jsem doma, myju nádobí, tak s nima živě diskutuju a vysvětluju jim. Nech mě bejt. Já na to mám svůj názor, tvůj názor, nepotřebuju vědět, co ty mi do toho meleš. A takovýhle vnitřní hovory si vlastně jako vedete a rozpouštíte trošku ty mraky těch pochybností. Ale musíte si dát pozor na to, že to, co říkáte, aby nebylo nějaký frustrovaný vylívání svý zlosti, ale aby to bylo konstruktivní. Podívej se, v duchu. Mami, třeba. Já to mám takhle. Mám to takhle proto, že... A musím to nějakým způsobem vysvětlit a odůvodnit, aby ten mrak pochybností opravdu jako aspoň nadzvedl se trošku nad mojí hlavou, když mě tam tak tlačí. Je velmi zajímavé, že máme pod sebou, nebo nad sebou, jak se na to podíváme, tyhle dvě karty, útes a jezero, protože útes je místo, odkud já mohu spadnout a jezero k tomu vede strmý břeh. Strmý břeh, který mě říká pozor, pozor, abych nesklouznul, co když se budu opírat o něco, o co se opírat vlastně vůbec nemám. To se pak zřítím do toho jezera, no to mi moc nepomůže. Takže je tady takové balancování nad nebezpečnou zónou. A pozor, v tomto spojení schody do nebe naznačuje pozor na úraz, pozor při cestování na výstup do nebezpečných výšek, bejte hodně na opatrnost, protože schody do nebe, to jsou potom skutečně schody do nebe. A když se podíváme sem, tak tady máme
matčina prsa. Výživu, kterou si potřebuji dát, abych se cítil v pohodě. A zároveň matčina prsa představují vzpomínku. Protože, řekněme si upřímně, kdy jsme naposledy drželi prsa naší matky v ruce, ve smyslu, že jsme je uctili tím dotekem. Tyhle prsa mě odkojila, ku příkladu. Tahle prsa mě živila, tahle prsa mě dala život. Je to rozpomínání si na velkou roli výživy v mém životě, na velkou roli matky v mém životě a na to, že je potřeba vzdát úctu jejímu tělu, možná třeba tím, že o ní budu pečovat. Opilý muž myslí na pití, mi říká, že se člověk může nějakou myšlenkou hodně opíjet, ale nepomůže mu to vyřešit téma jakési viny. A zajímavé je, že to, co stojí úplně mimo, je tahle karta, volby a zase osamocení, osamělá hvězda, osamocení. Já volím svoji samotu. A přesto ve své samotě se objevuje něco, co mě svůdně táhne k někomu, k něčemu a já vím, že si tím můžu nabít. Tak pozor na to. Podíváme se na špalíčky. Závist, peníze a ona úzkost. Můžu druhým lidem závidět spojení s někým. Někomu, kdo má životního partnera, můžu závidět právě toho životního partnera. Můžu závidět lidem to, že mají společnou cestu, ale závist vás v ničem neposene kupředu. V tom je právě ta útrapa té gorilí princezny, která je zahladěná sama do sebe, dává si na hlavu korunku, má nějaký šatečky, ale je to její osamělej svět. Kdyby to sundala a šla do džungle, možná by byla veselější a živější. Peníze. Jako možná nebezpečí. Možná vás svádí peníze. Možná vás svádí nějaký projekt, nějaká možnost rychle vydělat. Ale pozor, abyste se nestali obětí. A úzkost. Úzkost, která může vznikat z osamocení, ze strmých břehů, i z toho, že prožívám nějaký smutný období, úzkost, kterou potřebuji rozpustit a jediný klíč, který tu dostávám, nebo jediný, je souputnictví a matčina prsa. Mojí souputnicí může být moje matka, mojí souputnicí může být žena v roli matky. Já můžu být souputnicí svojí dcery, když se jí nedaří a když je v úzkosti. Tak takhle. No a pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, napište mi nějaký pěkný komentář a já se jinak budu těšit v měsíci dubnu v Siderickém kompasu. Mějte se pěkně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroněvá, Zdenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.
Yeah.